Nazdar, nazdar, nazdar. Už je tu zas Kašpár. Dnes jsem tu proto, abych vás pozval na pohádku. Jmenuje se Kouzlo Vánoc. Vystupují v ní tři zlobivé děti, takže bude potřeba i čarovat. Čaruju, čaruju v tuhle hodinku, ať napravím zlobivou rodinku. Ať přijde z hůry velká moc, ať ukáže kouzlo Vánoc. Čary, máry, láry, fary, kam jsme se to dostali? Já už vím. Maminka to přece říkala. Jestli budete zlobit, vytratí se z našeho domu kouzlo Vánoc a všechno se promění v ledové království. A už je to tady. Ledová královna je laskavá a moudrá. I když jim udělila pořádnou lekci, poučili se vlastně sami. O Vánocích není nic nemožné. A stejně to platí i po celý rok. Oni jen našli sami sebe. Každý člověk, ať je malý nebo velký, má v sobě spoustu dobra. Jen je musí chtít hledat a rozdávat druhým. Budeme poslouchat maminku a pomáhat jí a uklízet po sobě hračky. Všichni už také ví, co je opravdové kouzlo Vánoc. Kouzlo Vánoc je, když jsou na sebe všichni hodní. Když se mají rádi. Když se pomáhají. Když se na sebe lidé nezlobí. A dospělí se na sebe usmívají. Šťastné a veselé Vánoce a přijďte na naši pohádku.